Začínali jsme v Praze v Hloubětině, tam máme jedného fandu, který rozdává k naše knížky, tak jsme mu doplnili zásoby. A panu Babišovi je to sympatický, že jsme se tady i my zapojili. Tak jsem mu chtěl vyjádřit vlastně poděkování, že vlastně nás podporuje. A potom jsme byli v Klokočné. Ano, tak tam jsem šel podpořit myslivce, protože dneska je velká debata o vojenských zálohách a my máme 92 tisíc myslivců, takže 92 tisíc záloh, to je jako dobrá báza. Byli jsme tam v jednom stánku a paní si pochvalovala EET aplikaci do mobilu a že jí to funguje jako velice dobře. My jsme ukázali aplikaci EET Plus, která je pro tablety a chytré telefony a umožňuje EET mít úplně zdarma. Ani pořádně deštivý počasí nezabránilo desítkám tisíců lidí v návštěvě dnů NATO. S Andrejem Babišem jsme tady taky. Ano, já jsem tady poprvé dní NATO, no asi jsem si vybral špatný den, protože dneska bohužel ty letadla nelítají, není to jako pro ně bezpečné, nicméně jsem měl možnost vidět ty americké bombardéry, byl jsem i v B1 vevnitř, tak já určitě příští rok se přijdu podívat a doufám, že bude lepší počasí. Jsme ve Zlíně, tady v kulturním domě proběhla beseda a autogramiáda. Pozvali tam vlastně vícero spolků nebo organizací seniorů. Mluvili jsme o vizi, mluvili jsme o programu. Takže beseda byla celkem intenzivní. S Andrejem Babišem ve Zlíně zůstáváme a zrovna teď jsme ve firmě Tescoma. Tohle to je místnost, kde se výrobky zkoumají. No, úžasná firma, fakt obdivně. Tescoma je skutečně designové, jedna z nejlepších, možná nejlepší firma na světě. Jo, to je to, co píšeme v té vizi, že kolik našich lidí uspělo ve světě a oni získávají všude medaile a distribuují ty výrobky do celého světa. A přesunuli jsme se o kus dál na kontaktní kampaň do Vyškova. Tam přišlo celkem dost lidí, nejvíc ty debaty jsou o důchodech a o tom, co všechno tady vlastně nefunguje a mohlo by fungovat. Ale chodí lidi a berou si ty knížky a ta knížka je super, protože právě ten Baťa je nepřekonatelný.